Jak sejmout narcistu? Tohle je dotaz, který velmi často dostávám. Možná vás to překvapí, ale je to jeden z nejvyhledávanějších pojmů, přes který se k nám na náš web evolucevztahu.cz dostávají lidé. Tenhle dotaz v sobě skrývá ale jedno velké tajemství. Možná si říkáte, má já ho nepotřebuji sejmout, to je drsný, to jsem teda zvědavej, jak ho můžu sejmout. Jenže já vám prozradím jedno, když pochopíte, jak sejmout narcistu, tak vlastně získáte obrovskou moc. Získáte obrovskou kontrolu i nad tím, kdo jste vy. Ne nad ním, ale nad sebou. Nad narcistou téměř není možný získat kontrolu. Ale můžete získat kontrolu sami nad sebou. Protože pokud se zamyslíte nad tím, jak sejmout narcistu, tak vám dojde, jak narcisté přemýšlí. A jak je můžete dostat vlastně? Já to nazývám v mém kurzu rozvod s narcistou, který najdete na škola.evolucevztahu.cz. Tak v tomhle kurzu mluvím o tom, že narcistu je velmi snadné zlomit. U jakéhokoliv soudu. Jo. Vy totiž, když víte, jak přemýšlí, když si uvědomíte, že narcismus je v podstatě ta největší slabost těch lidí, a pokud je rozvinutý fakt silně ten narcismus, tak je to až nemoc, protože je to diagnostikovaná ta narcistická porucha osobnosti, tak je to vlastně ta největší slabina, kterou mají, pokud vlastně ji zneužívají proti vám. U soudu, anebo i kdy, při jakýkoliv příležitosti, kdy prostě ten narcista lže, vymýšlí si a vy chcete, aby ostatní viděli, že si vymýšlí, že on je ten, který pokřivuje realitu, překročuje to, manipuluje s ostatními. No ale jak na to? Jak na to, když je tak přesvědčivý? Jak na to, když většinou mu všichni věří, protože on je jako na pediastálu u všech ostatních a tak, jo? Takže jak s tím? Když chcete odhalit skutečnosti, které jsou v rozporu s jeho nafoukanou představou svého velkolepého falešného já, tak můžete použít velmi kvalitní finty. A já vám v tomhle videu ukážu, jak na to. Pomocí kritiky a nesouhlasu s ním, to je jedna věc, můžete rozkrývat jeho falešný úspěch. Falešný úspěch, pozor, oni většinou se tváří, že jsou velmi úspěšní. Můžete zpochybňovat jeho domnělý a vyfantazírovaný talent a dovednosti. Naznačováním, že je podřízený někomu, že je kontrolovaný, že je ovládaný, že je vlastněný nebo že je závislý na někom třetím, na nějaký třetí straně. Můžete popsat narcistu jako průměrného, obyčejného, nerozlišitelného od ostatních. Můžete naznačit, že narcista je slabý, podřadný, závislý, nedostatečný, pomalý, neinteligentní, nedůvěřivý, zranitelný, neznalý, lehce manipulovatelný, že je obětí ostatních, průměrný člověk s průměrným úspěchem. Slyšíte mě, co všechno říkám? Uvědomte si, že všechno tohle, co jsem vám teď popsal, je to, čeho se nejvíc narcista bojí, že bude odhaleno. A proto se všema manipuluje, převrací, překrucuje, vyhýbá se a dělá ze sebe toho největšího a snaží se, aby ho tak všichni takhle viděli. To, co jsem vám teď popsal, a klidně si to pusťte znova, je přesně to, skrze tyhle ty strachy a tyhle ty věci narcista vidí svět. Takže pokud chcete vlastně narcistu jako sejmout, zlomit, tak si můžete uvědomit, že existuje několik faktorů, které narcisté považují za totálně devastující. Já vám neřeknu všechny ty faktory, protože bych chtěl, aby tyhle faktory, které narcisty devastují, tak aby nebyly úplně tak veřejný. To, co jsem vám řekl předtím, to jsou všechno věci, co narcista moc dobře o sobě ví, že to je jeho slabina. Ale ty faktory, o kterých teď chci mluvit, který narcisté považují za totální jako devastaci, dehonestaci sami sebe, jo, tak tyhle jsou velmi klíčový.
A já je často předávám lidem, až když jdou k soudnímu sporu a mají být konfrontovány tím narcistou přímo před tím soudem a chtějí, aby byl odhaleno, jaký ten narcista skutečně je. Já vám prozradím jen jedno, ale velmi zásadní. Jakýkoliv tvrzení nebo fakta, který zpochybňují jeho nafoukanou představu o svém velkolepém já. Jakákoliv tvrzení a fakta, který zpochybní jeho nafoukanou představu o sám sobě. Pokud chcete ukázat, že ten člověk není tak perfektní a dokonalý, přineste nějaký fakta, objektivní fakta, nějaký informace, který to dokáže, nějaký tvrzení. Ukažte to lidem. Tam nejde o to, abyste se obhajovali. Tam jde o to, abyste odhalili nebo zpochybnili tu velikost toho člověka. A proč? No protože kritika, nesouhlas, odhalení jeho falešných úspěchů, zpochybňování jeho talentů, schopnosti, o níž narcisté tvrdí, že jsou oni takoví, oni jsou skvělí, oni jsou jakýkoliv náznak, že je podřízený, kontrolovaný, ovládaný, vlastněný nebo závislý na třetí straně, ho totálně rozčílí. No a proto, když se ptáte, jak sejmout narcistu, tak se ale musíte uvědomit, že pokud narcistu sejmete nebo ho zlomíte, tak přijde pravděpodobně nějaký útok. Proto to doporučuji dělat v té soudní síni, protože tam máte ochranku, tam máte soudce a vy potřebujete odhalit, kdo je skutečně uvnitř sebe. A nebo pokud jste rozhodnutý na poradě ukázat, kdo je ten vlastně konečně ten šéf před nejvyšším vedením, nebo pokud potřebujete odhalit to před zbytkem rodiny, nebo to potřebujete udělat, abyste ho od sebe odehnali a jste si silný, jste si vědomí, nehrozí vám fyzické násilí nebo cokoliv jiného, nebo dětem nějaké utrpení nebo únos dětí, jo, popřípadě nějaký, že vás zavře někde a nebude vás chtít pustit a takový přehnanosti až. Pokud vám nic toho nehrozí a máte jistotu, že tady vám někdo pomůže, máte to zajištěný, tak můžete jít sejmout narcistu, protože když ukážete, že už to víte a o tom mluvíme v některých podcastech, tak se ho to velmi dotkne. A jenže narcisté, když už to víte a nefunguje to a teď jste ochotný to veřejně ukazovat, veřejně to odhalit, tak se vám vyhnou. Oni s vámi nechtějí být v kontaktu, nebudou chtít s vámi být v kontaktu, protože oni nejsou schopní vlastně zkousnout, že nejsou dokonalí. Prostě to nejsou schopní zkousnout, prostě oni jsou ty nejdokonalejší a jsou obětí všech ostatních. Ještě je důležitý zmínit, že narcismus je spektrum. To, co teď říkám, nemusí platit úplně na každýho. A nemluvím tu o narcistické poruše osobnosti. Nenabádám vás tady k tomu, abyste se chovali agresivně, násilnicky nebo mimo meze zákona. Nic toho tady netvrdím. Já vám chci jen ukázat, abyste porozuměli mentalitě narcisty skrze kontext, jak ho sejmout. Uvědomte si, že díky tomu, když to pochopíte tohle, tak porozumíte jedný zásadní věci. Narcista věří, že je nejchytřejší, že stojí vysoko nad davem, tak se tomu narcistovi můžete teď postavit a odhalit ho. Můžete ho ponížit a zkritizovat. Ale udělejte to tak, aby on uviděl, že vy to už víte. Dám vám jeden příklad, co z několika příkladů, který používáme, který doporučuju lidem, o kterým mluvím i v tom mém kurzu, prostě rozvod s narcistou. Můžete jen tak utrousit, třeba dám vám příklad předsoudní síní, jdete kolem a říct, že na to jsem přišla? Že nejsi tak inteligentní, jak si myslíš. Mám důkazy, které vy nemáte. Narcisté, a to je důležité si uvědomit, jsou totálně plný paranoji. Většina dramatu, který se mezi vámi a narcistou odehrává, se odehrává v paranoidní mysli toho narcisty. Jeho představivost je neomezená. Oni skutečně dokážou vymýšlet takový katastrofický scénář si v hlavě a trápit se jim a bojit se toho, že pak právě potřebují všechny zmanipulovat a oni se toho bojí.
Takže ještě jenom to zopakuju, to je velmi důležitá věta. Většina dramatu se odehrává v paranoidní mysli narcisty. Jeho představivost je totiž neomezená. On se ocitá v hustém, spletitém, děsivém scénáři, pronásledovaný nejděsivějšími jistotami. Narcista je vlastně svým vlastním nejhorším pronásledovatelem a žalobcem. Takže nemusíte nic moc dělat. Stačí utrousit pár vět a nechte zbytek na vašem narcistovi. Je jak malé dítě ve tmě, které se bojí nějakého monstra, jenž ho paralyzuje strachem. Já vždycky říkám, když radím lidem, připravuje k tomu soudu. Učím je, jak vlastně to zpracovat, jak to udělat efektivně, nebo jak tuhle informaci sdílet svým advokátům, právníkům, nebo zmocněncům, nebo komukoliv jinému, co dělat a jak to dělat, tak říkám, hele, stačí utrousit jednu větu a zbytek nech na fantazii a paranoje narcisty. Takže, jestli se ptáte, jak se jmenuje narcisu, tak takhle, ale dejte si pozor na to, co přijde a velmi zvažte, kdy to použít a jak to použít. Jo, nedělejte to v záchvatu svého vzteku a v té reaktivní fázi té obrany nebo zneužívání. To vám nezafunguje, protože budete neautentičtí. Poslechněte si i video, máme o tom natočený video, reaktivní vlastně obrana. Takže pozor na to, nedělá se to ve fázi zoufalství. Tenhle to, když někoho chcete sejmout, tak to nemůžete dělat jako ta oběť, která je na dně, když jste dole sešlapaná psychicky na dně, tak těžko někoho sejmete. To se dělá ve fázi, kdy chcete dosáhnout nějakého efektu, nějaké účinnosti. A já nerad někoho nabádám k někoho někde sejmout, zničit, zlikvidovat. Tak to vůbec není. Berte toto video, prosím, jako pouhej kontext k tomu, abyste objevili mysl a fungování narcisty. Nikoliv, abyste někoho sejmuli někde, zlomili, obrazně řečeno. Spíš, abyste to vnímali jako nahlídnutí do duše narcisty a do jeho největších strachů, děsů, který on prožívá. A pokud on na vás zaútočí, tak teď už máte kousek zbraně k tomu, jak ho zastavit, jak ho zlomit, jak ho od sebe odehnat. Uvědomte si, že všechno drama se odehrává jeho paranoidní mysli s vysokou představovostí.